Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Snad se mi to nějak povede. Já bych se ještě velmi krátce vrátil k tomu semináři na půdě parlamentu. Chtěl bych říct, že doktorka práv Helena Válková za ANO a doktorka Kateřina Valachová za ČSSD tenhle ten seminář pořádali. Bylo tam pozváno bylo tam pozváno několik, řekněme, akademiků, neboli odborníků na ústavní právo. Dva z nich byli nesporně z Karlovy univerzity, právnické fakulty. Její předseda byl Aleš Gerloch, ten měl první projev, druhý byl Jiří Hřebek, který mě velice zaujal, řeknu proč. Pak tam byl jistý doktor Kudrna, což byl odborník na ústavní právo, a pak jistý pan Kuba, který jenom neustále četl něco z ústavy, ale jeho přínos byl podle mě celkem zanedbatelný. Nakonec vystoupil Tomio Okamura, jehož projev bych podepsal vlastní krví. Nezáleží na tom, jestli ten projev byl Okamurův nebo kohokoliv jiného, pana Nováka, ale prostě ten projekt byl skvělý. Byl obsahově naprosto dokonalý a neřekl bych jedinou zbytečnou větu, což se mně strašně líbilo. A protože já jsem tam byl vetřelec v podstatě, ani ne poslanec, ani ne právník, natož ústavní, tak jsem si radši hned vzal slovo a řekl jsem jim pár důležitých věcí a rovnou jsem jim řekl, co jsem zač. Řekl jsem, že nejsem teda ani právník, ani poslanec, ale inženýr kybernetiky a že mám pro ně několik málo sdělení z mého oboru. A ten první, že je ten, že ať se nenechají nikdy jaksi nabulíkovat tím, že nejsou možné elektronické volby, elektronická referenda a tak dále, protože na to existují technické prostředky, které jsou v podstatě nekreknutelné, pozor, nezaměňovat se slovem heknutí nebo hackeři. Hackeři jsou odborníci na počítačovou techniku a krekři jsou ti, co lámou kódy, co škodí, ano. Ale hackři nejsou vždycky ti, co škodí, to jsou ti, co se v tom hodně dobře vyznají. Takže pokud se používá určitá technika, o kterých už já jsem ve svých příspěvcích mluvil mockrát, tak potom pravděpodobnost, že bude nějaké referendum, volby, odvolávání, občanské, všejaké interpelace a podobně narušeny, je skoro nula. To za prvé. Za druhý, bylo by dobré si uvědomit, že banky, které přesunují obrovské miliony a miliardy, tak činí i elektronicky a nějak zvláště toho nebojí. Asi na to mají správné nástroje, ano, a tak dále. To je další důkaz, že se toho někdo nebojí. Ano. Takže elektronické volby a elektronický volební systém je prostě možný, akorát, že je proti němu obrovská politická nevůle, veliký odpor, protože by se už málo věcí dalo fixovat, nebo když něco dělá stroj, který nemá žádné emoce, pocity, zájmy a tak dále, tak by to asi dělal dost spravedlivě. Takže to je jedna věc, kterou jsem chtěl tam říct a řekl jsem. Druhá věc byla, že přímo Helena Válková prohlásila, že s těmi referendy to nevidí zase až tak růžově v tom pohledu, že DAF je zmanipulovatelný. Neberte mě vážně jako za slovo, že to takhle řekla, ale zhruba v tomhle smyslu to bylo. Načež já jsem říkal, ano, běžní lidé, obyčejní lidé, jako jsme my, jsou zmanipulovatelní samozřejmě, když nemají informace pravdivé a kompletní, komplexní. Stejně tak i ti politici. Tak, ale to nemají ti politici. Takže proto musí ze zákona ústavního nebo z ústavy dokonce nejlépe přímo předcházet každému referendu, ať už vzniklo nějakou tou petiční akci na základě té občanské iniciativy nebo z přání cárem prezidenta, to je jedno, jak tohle bude. Ale co je podstatné je to, že tomu referendum musí předcházet povinně občanská rozprava, v cizině se tomu říká deliberace, což je diskuze na to dané téma, protože vždycky někdo něco navrhuje, že něco uděláme. A musí být tam, musí ta deliberace nebo ta občanská rozprava se odehrávat zcela veřejně, nejlépe pod kamerami veřejné služby informační, což je pojem z našeho návrhu ústavy. A tato veřejná služba informační má povinnost to jednak přenášet v přímém přenosu, nic nesmí vystříhávat a musí to zaznamenávat někde na nějaké servery, aby si to občané mohli kdykoliv vyvolat a znova tu diskuzi jak si prožít a promyslet a tak dále.
Teprve po této občanské rozpravě, kterou budou řídit a budou zodpovídat za její korektnost náhodně vyvolení občanští komisaři, takzvané občanské komise. Náhodné volby jsou známé třeba ze Spojených států, když se volí porotní soudci. Je to tak kvůli tomu, aby se nedali předem zkorumpovat, ano? Aby byli zvoleni na poslední chvíli a oni potom budou se chovat objektivně. A když veřejné služby, jakýkoliv jaksi státní aparát, jim povinně z ústavy musí jít na ruku a musí jim pomáhat v tom, že jim třeba doporučí ty oponenty a tak dále, a tak dále. Ale oni nemusí poslechnout, oni jim jenom musí pomáhat. Tak potom ta občanská rozprava vlastně bude nic, nebude nic, než hádka dvou táborů, který jedni budou tvrdit, my tohle chceme a ti druzí, my tohle nechceme. To je jedna z možností. A potom, když se vyčerpají ty otázky a odpovědi, tak nastane to referendum. Nebo pokud se bude jednat o variantní rozhodování, například, jestli se má postavit přehrada typu A, typu B, typu C nebo D, tak potom tomu referendum může předcházet takzvaná anketa, kdy se lidi rozhodují, že chtějí Ačko, ten zase Cčko a tak dále, a když se to vyhodnotí, tak vyhraje třeba B. A potom o tom B nastane normální referendum, zda ano nebo ne. A tím máme vlastně možnost i nianční rozhodování, což nikde není. Ano, to je moderní prvek, který jsme zabudovali do našeho návrhu občanské ústavy. Takže i toto má řešení, aby se nerozhodovalo jenom slepě ano nebo ne. Co se týče těch otázek, které už tady Patrik probíral, ano, já se domnívám, že na celostátní úrovni by měla tu otázku, jak si zkontrolovat podle mého názoru ústavní soud nebo nějaká instituce, která k tomu má hodně blízko, na úrovni nižších, což by byly třeba zemské nebo obecní, tu otázku může kdokoliv napadnout a soud pak musí rozhodnout, zda je v pořádku nebo ne. Máme na to různé možnosti, ty technikálie, ty prováděcí vyhlášky a prováděcí zákony, už by ty věci specifikovaly do posledního detailu, jak by to mělo být, ale to je práce legislativců, lidí, kteří se tím zabývají od rána do večera, berou za to peníze. Naše poslání, jak si navrhovatelů občanské ústavy je v podstatě vysvětlit a říct ty hlavní teze, ty hlavní principy. A ty hlavní principy jsou následující. Ale ještě to doplním, co se týče toho v té poslanecké sněmovně. Řekl bych, že nejvíce byl pro referendum pan Jiří Hřebejk z té Karlovy univerzity, který sice občas to uvedl tu svoji myšlenku, že je to kacířská myšlenka, ale byly to myšlenky naprosto logické a správné. Například, když se nebojíme absolutistického mandátu parlamentu nebo senátu či prezidenta v něčem a tak dále, hlavně toho parlamentu, té dolní sněmovny, tak proč by se měli bát toho mandátu lidového. Já k tomu dodávám. Jediná vlastně kolektivní entita, která není uplatitelná a příliš manipulovatelná, pokud budou ty deliberace a tak dále, je lid sám o sobě. Ta největší většina, čili při nejmenším voliči, kterých je asi 8,5 milionů, ty těžko někdo uplatí, to by se nedoplatilo. Na to nemají prachy ani mafiáni. Zatímco na uplacení senátu nebo poslanecké sněmovny ty prachy mají. A na všechny vyhrožování a tak dále. Když to, jak chcete vyhrožovat lidu České republiky? To je prostě blbost, to nefunguje, ano? Takže proto já tvrdím, že čím je kolektivní entita větší, tak tím je méně zkorumpovatelná. Neříkám, že není manipulovatelná, to ano, ale je méně zkorumpovatelná. Co tam, prosím? Jenom rychle na tu manipulovatelnost bych namítnul, že je možné ty občany. Manipulovat, řekněme, s tím způsobem, že jim omezím přístup správných a pravdivých informací. No a to já jsem se chvilku vyvrátil, že v tom návrhu nový ústavy je, že tam ty deliberace jsou naprosto povinné, ty se nedají vynechat. Jsou nezbytní a musí se tam utkat ty tábory pro a proti. Takže tím ty a musí podávat úplné a pravdivé informace. My máme v našem návrhu ústavy článek, který říká, že veřejné lhaní je trestný čin. Jasně. Ale když to už by známa nějaká otázka do toho referenda nebo do něčeho, nevím, protože aby ty lidi věděli, o čem, jaký mají mít na tom hlasovat. Dneska kdo se podívá večer na televizi, řekne kudně zas nic, že jo, nebo já třeba nemám televizi, ale prohledávám mraky portálu, že jo, který jako od nich mám. U toho je speciální pilíř služby,
občanské služby, to je veřejná služba informační, to je taky novinka. Zatím byly tři pilíře moci a to byla moc soudní, zákonodárná a výkonná. A my tvrdíme, že máme veřejnou službu, nikoli moc. No, jako pět jich je dokonce. Veřejná služba, no jistě, veřejná služba výkonná, zákonodárná, soudní, finanční a informační. To jsou veřejné služby občanům, je to jejich majetek, stejně tak jako celý stát je občanský majetek a vlast je jejich majetek. Ne, to není složitý. To je tak primitivní, až to je zarážející, protože pět pilířů nové moderní demokracie není složitého. Když si uvědomíme, jaký chaos máme dneska například na poli legislativním, máme více než 10 000 zákonů a tak dále, ve kterých se nikdo už nevyzná, je to jenom prostě hra o tom, kdo co vytáhne, tak toto není složitý. To je systém, který zabrání tomu, aby jednotlivci nebo úzké zájmové skupiny, zejména ty velmi bohaté, uchopili nějakou z těchto mocí v podstatě do služeb. Kolik stran má ten návrh? Máme teze, které je, myslím, na jedné A4, to je to gro, ten výcud, to nejpodstatnější, pak jsme měli, nevím, že to máme ještě dále, takovou, jako, a ten poslední, to nemá 100, ale pozor, švýcarská ústava má asi 200 stran, takže buďme klidní, to nejsme žádný extrémisti, to je jenom o tom, že co není dost přesně vyjádřeno, může být překrucováno, takže my na tom pracujeme, každý úterý pracujeme s Rudolfem Dvořákem a ještě s mým kolegou na tom, že ladíme každou větu, každý slovo a pokud se neshodneme, tak to necháme dozrát do příště a tak dále, to je neuvěřitelně úmorná práce, protože samozřejmě nejsme absolutně ve všem ve shodě, což je normální. Ale přesto se to někam posunuje a podle mě to je obrovský kus práce, který bude mít smysl v tom, že až k tomu dozraje doba, tak lidi, kteří si to přečtou, řeknou, tohle bychom měli použít, nebo tohle je správně, anebo řeknou, tohle je diskutabilní, uvidíme. Nevadí, my odpracujeme určitý text a myšlenky a tak dále, které budou implementovaný nebo nebudou implementovaný, to se uvidí. Ale na smysl naší práce je to aspoň sepsat, podchytit, někam to umístit, aby to nezapadlo. To je podstatné. Samozřejmě uznávám námitky některých lidí, že to je příliš futuristický projekt. Ale bez vize nejde nic. Když nemáte vizi, že někam směřujete, tak neděláte nic, tak se jenom točíte v kruhu, což se nám tady často děje. Ale jestliže máme vizi, kam to má směřovat, tak je to určitě dobře, i když to třeba není úplně přesně do desítky. Ale ono se to bude časem korigovat. Bude jakási občanská rozprava o tom všem a tak dále. Určitě to bude. Těch návrhů dokonce nových občanských ústav je několik. Ale máme i jakési zpětné vazby, že ten náš návrh je celkem akceptovaný mnoha lidmi a tak dále. Nevím, jestli se to pohybuje v tisících, desetitisících, statisících, milionech, to asi ne. Ale to je jedno, to je jenom otázka toho, jak se nám daří ty myšlenky šířit. Prosím. Já jsem chtěl vědět, jak máte podchycený to, že lidi se vyjádří, že chtějí řešení a teď vystoupí třeba nějaký Martin Schulz z Německa za Evropskou unii a řekne, tak pánové, ne. Děkuji. Výborná otázka. Hned na začátku v těch nejdůležitějších odstavcích naší ústavy je napsáno, že ústava svrchovaného suverénního lidu je nadevším. To znamená, že jakýkoliv cizí zákon nemají vyšší směroplatnost. Jestliže je jakýkoliv zákon, dokonce jakákoliv mezinárodní smlouva v rozporu s ústavou, tak prostě neplatí a hotovo. My ji můžeme dodržovat, ale nemusíme. Protože to naše ústava přímo říká. To je důležité, že když nám bude někdo jaksi vyčítat, tak vy nechcete dodržovat mezinárodní právo, tak my řekneme o nikoliv, rádi, když to nebude v rozporu s naší ústavou. A je to. Protože skutečně, jestliže mají všichni plná ústa toho, že lid je suverén, a to všichni mají, nikdo se neodváží říct, že tomu tak není. Tak potom je-li lid suverén, tak skutečně suverénem je. A proto ten návrh občanské ústavy vychází z té absolutní suverenity lidu. Dokonce je suverénnější než stát. Samozřejmě stát je jenom majetek a nástroj občanů. Stát není nic, to je jenom konstrukt. To je majetek toho lidu, těch občanů. Ale stát nic nevlastní například, to jsou nesmyslné věty.
Všechno, co je veřejné, vlastní občané České republiky, ne stát. Cihla nikdy nevlastní zrnko svého písku, ale zedník nebo stavitel vlastní tu cihlu, to je. Takže vlastnictví je úzce spřaženo pouze s lidmi. Možná, že pes může mít taky nějaký svoje vlastnictví, svoji misku na žrádlo třeba, ale rozhodně ne ta miska. Ta miska nic nevlastní. Stát nezařídí vůbec nic. Stát nic nezařizuje. Zařizují to naši veřejní služebníci, který my občané zaměstnáváme v tom státě. Takhle to je. Je potřeba ty věty vést i přesně. Protože právě proto, že se nedodržuje přesná mluva, tak jsou možný všechny ty kličky, všechny ty lumpárny. Například slovo právnická osoba, když slyším, tak mám husí kůži. To jsou takové nesmysly, ale jak vidíte, běžně se používají, takže nikdo není zodpovědný, že jo? Protože zodpovědnost je možná pouze osobní. Není možná kolektivní odpovědnost, to jsou nesmysly. Když bychom přistoupili na princip kolektivní odpovědnosti, museli bychom z logiky věci přistoupit na princip kolektivní viny. A ten je naprosto nepřijatelný, to všichni tam nahlédnete. Nikdo z vás tady nemůže být pro princip kolektivní viny. To je prostě blbost, blbost, blbost. A jestliže je to blbost, tak z toho nemůže vyplývat princip kolektivní odpovědnosti. To je vždycky jenom osobní. Další věc. Nemůže být žádná instituce za něco odpovědná. Nepěst neživá. Ale je tvořená lidí. Ano, ti lidé zodpovědí. Velmi správně. Takže soud nezodpovídá za nic, ale ten soudce, který se pak podepíše pod rozsudek, ten jo, pak je to v pořádku. Soudci musí být lidem volení a odvolatelní. Stejně tak jako všichni veřejní služebníci, což jsou poslanci, soudci, policajti, prezident a tak dále, když jsou to všichni jenom a jenom služebníci lidu. Nic jiného nejsou. Nejsou to naši bozi, nejsou to naši panovníci, nejsou to naši diktátoři. Dokonce ani by to oni o sobě neřekli, oni se neopováží. Dnešní doba už je taková, že nikdo z nich se neopováží říct, ano, já jsem váš panovník, nebo já budu rozhodovat o vás bez vašeho svolení, tak to si nikdo nedovolí. Ano? Tak. A kdo si to dovolí, tak se zesměšní, takže jsme klidní, ano? My jenom bychom měli být důslední. Dnešní den byl pro mě poučný v tom, že si musíme uvědomit, že máme i úředníky nebo veřejné služebníky, což byla Alena Vitásková, kteří bojují za blaho občanů, za blaho lidu. Takoví i jsou, takoví musí být chráněni a máme ve svém návrhu ústavu svý nástroje, jak toho dosahovat. Jsou tam takzvané instrumenty občanských hodnocení a tak dále. Ale máme tady ještě další věc, která v tom návrhu ústavy, a to je, prosím vás, občanská milost. Občanská milost. Představte si, že soud odsoudí Alenu Vitáskovou na 8,5 roku. Média se to chytí, rozvíří to a tak dále. Když se píše se petice, bude normální deliberace, to znamená občanská rozprava o tom všem, jak to všechno bylo, kde se bude moc vyjádřit jak Alena Vitásková, tak ti, co ji žalují, ale musí se tam objevit. Ne, že budou někde schovaný za bukem. Musí tam ty svý ksichty vystavit a říct, ano, my jsme obžalovali Alenu Vitáskovou. A ti všichni vidí. A ty soudci, kteří ji odsoudili potom a tak dále. Ještě tomu by nedošlo ani, protože když by potom bylo referendum o tom, zda omilostnit, ale nemohlo by být referendum o tom, zda ji potrestat, to ne. Ale bylo by referendum, možné referendum o tom, zda dostane občanskou milost. A když by ji dostala, tak by si žádný mafián ani neškrt. Jo? Protože akt milosrdenství není problém. I když pustíte nebo omilostníte zločince, tak se pak akorát na ně musíte dávat bacha, aby zase něco nevyváděl. Ale nějak si tím moc neublížíte. Když popravíte nevinného, tak uděláte nevratný zločin. Proto v našem ústavu, na návrhu ústavy je samozřejmě naprosto eliminován trest smrti, je zneužitelný. A to říkám já, člověk vzteklej, který by denně možná někomu zakroutil krkem, ale není to možné. Prostě nemůže být v tomto pomém, že se mě tak chce. Protože je to příliš nebezpečná hra. Žádné veřejné popravy nebudou. Jsou jiné možnosti, lidi budou dovězení a tam povinně budou pracovat. A ta práce budou hodnoty, kterými oni budou kompenzovat újmy svých obětí a tak dále. Úředníci musí být povinně pojištěni proti újmám ze svých špatných rozhodnutí.
Ano? A pokud se jim dokáže, že jejich špatná rozhodnutí nebyla jenom špatná, že byla zločinná, tak budou třeba do basy, budou odsouzení. Ano? To všecko je možné, aby to bylo. Ale samozřejmě vůle mocných taková není. To byste jim sebrali jejich hračky. Ale to my právě chceme, protože víte co? Nás je víc. Těch lidí, kteří mají tu obrovskou moc nad náma a dělají si s náma, co chtějí a zotročují nás a vydírají tak dále, nejsou statisíce nebo miliony. To je pár tisíc lidí, řekněme. Nevím, jestli to jsou tisíce, desetitisíce. Ale zas tolik jich nebude. Nás je víc. My děláme jednu jedinou chybu, že se neustále hádáme a nedokážeme se na něčem ujednotit. Že nedokážeme přijímat jistý kompromis. Ano? Proto i ten náš návrh ústavy je samozřejmě jistým způsobem kompromisní, aby byl přijatelný pro mnoho normálních, obyčejných lidí, jako jsme my. Tím bych asi ten svůj projev takto končil. Ano, a máme 10 minut na diskuzi. Pusťte se do mě. Jsou nějaké otázky? Námitky, připomínky, nadávky? Všechno vydržím, povídejte. Václav Horel. To vydírání, zapomněli jsme na dotace, podobné věci. To tam samozřejmě taky máme. Všelijaký tyhle prostě nástroje přerozdělování naprosto neoprávněného a neschváleného lidem. Jestliže lidi v referendu schválí, že budeme něco subvencovat, tak se nám dělá to vůle lidu. Oni jsou suverén. Ale jestliže si to vykličkuje jenom nějaká partička lidí a pak pobírá miliardový dotace za něco, za co ani moc nechceme, aby bylo dotovanými normální lidi, tak to je ta chyba, ano? Čili... dotace a vybírání dotace mi ve fázi přechodu na ten nový model. Správná otázka nebo správná připomínka, protože přechod ze stávajícího ústavního pořádku do nové občanské ústavy je podle mého soudu laického, jsem jenom obyčejný člověk, možný dvěma způsoby. První je revoluce, a to vůbec nechci, protože revoluci bývají krvavé a stráví své vlastní děti, to nechcem. No jsou rychlí, ale většinou nefunguje to, jo? Vždycky se to zvrtne někam, vždycky ty mazaní manipulátoři na tom vydělají. Ty, co to tahají za nitky ze zadu, tak ty na tom vydělají. A ty ostatní, co to myslejí dobře takzvaně, tak ty to odřou nebo skončí na popravišti. Takže tohle my nechceme, žádná revoluce. My velmi podporujeme to, co dělá Petr Doležal, protože návrh zákona o celostátním referendu je cestou, jak by jednou mohla být změněna i ústava. Nemáte šanci, podle mě. Nemáte šanci, to vám říkám rovnou. Ani já ne. Myslím si, že ani ne pětiletej garant, ne. Ale to nevadí. Ne, není to špatně. Tak to jako vidíme jako realista. Já bych chtěl říct něco k té revoluci. Nikdy nebyla žádná revoluce spontánní. Nikdy. V historii lidstva. Vždycky byla vyprovokována. Ono to není tak jednoduché dostat ty lidi do ulic. To chce obrovskou organizaci a spoustu peněz. Ano. Stačí, když jsou lidi na straně. Ano, Radek? Já jsem měl dva dotazy. Jak jste se poprali s těma připomínkama? Jedna byla minule, vy jste v podstatě navrhli zrušit veškeré daně, takže tam se musí nějakým způsobem dopracovat, jak ten systém bude financovat. Rozumím, ano. A vy jste řekli, že na tom dopracujete. Ano. A to bych rád slyšel. Ano. A druhá věc... Prosím tě, radím postupně, já bych to zapomněl. No ještě druhou otázku, to nezapomeneš. Druhá věc se týkala nějaké prostě rozdělení rezortů a nějaký kompetencí prostě těch něco, kdo co bude jak řešit. Vy tam sice vládu jako takovou nemáte, ne. Ta terminologie je jiná, ano. Ale ten stát, tu agendu, tu základní správně bude mít vždycky pořád obdobnou, i když se třeba zjednoduší. Měla bych a to jste řekli, že taky tam zatím není, že to nějak ještě... Není to precizováno, ale ty směry jsou... Tyto dvě věci bych ano. Měl... Tak tím daním, jo? Tak, vy se smějete, to mě docela pobavilo, protože nevím, kolik desítek nebo stovek hodin jste nad těmito věcmi přemýšlel, ale my jo. A stačí si třeba přečíst disertační práci Petra Macha, to je Strana svobodný, přiznávám, který ta diplomka je o ražbě, tedy o právu v podstatě tisknout peníze. My víme, že dneska, když bychom odhlédli od Evropské unie, prosím vás, tak
u nás v České republice tisknou peníze Centrální banka nebo Česká národní banka. Má na to svůj zákon a tak dále, kde je napsáno, že inflace by se měla pohybovat okolo 2% plus minus nějaká tolerance. Tak zaprvé mě není moc jasný, proč zrovna by měla být inflace a proč zrovna 2%. Protože inflace popohání lidi k tomu, aby neustále dřili a dřili a dřili, neboť si uvědomují, když je inflace vlastně oficiální, že se jim jejich peníze znehodnocují, že se jim, že jim tlí, že se jim rozkládají před očima, že tajou jako jarní sníh. Tak to je první zločin, který je už vetknutý do zákona o centrální bance, ale to je jenom na okraji. Komu patří naše centrální banka? Čí je to majetek? Česká národní banka. Dokážete na to odpovědět? Čí to je majetek? Komu patří? Měl by patřit státu, potažmo lidu. A lidu. Lidu a potažmo státu, řekněme. Lidu patří. Vidím majetek, který Česká národní banka má, je zlato. A to prodávalo. To je špatně. Samozřejmě. Ano, to, že prodali náš národní poklad, tak to je všechno špatně. Protože to dělají bez našeho svolení. To je ten problém, ano. Takže. Jestliže má Česká národní banka emisní právo, co je emise, každý tady asi ví, tisknutí bez svých peněz, emitování, a to v podstatě neomezené, a když si uvědomíme, že v minulých 2 letech, plus minus, provedla Česká národní banka intervence proti české koruně tak, že vytiskla zhruba 1 000 000 000 ročně a za to nakoupila bezhodnotná eura, za naše bezhodnotné koruny byly nakoupeny bezhodnotná eura, ale tím se změnil kurz drasticky v neprospěch naší národní měně. A co se stalo 2x za sebou? Když si uvědomíte, že rozpočet České republiky je zhruba 1,2-1,3 bilion, tak v podstatě oni vytiskli celoroční rozpočet. Co se stalo? Nic. No, trošku, jo. Žensky přišli z nákupu a začali nadávat sakra to máslo nějaký drahý. 50 korun a udělali jiné ženy. Nebo tamhle to zdražili, představ si, tamhle to je zdražší, tamhle to je zdražší. No samozřejmě to je vliv té inflace, díky tomu, že byly natištěny inflační peníze, které sice byly jaksi směněny do vyjak za ty eura, ale prostě a dobře, jestliže my jsme schopni klidně tisknout rozpočet a nic se neděje, znamená to, že daně jsou redundantní, to je důkaz. Daně jsou tady, víte proč? Ne, aby vám tahali těch pár korun z vaší peněženky, kde máte stejně prd. Ty jsou proto, aby vám dali najevo, kdo je tady pánem, rozumíte? Protože když nezaplatíte daně, máte velký průser, velký. Přijdete asi o svůj majetek a možná, že přijdete i o svoji svobodu, ale pozor, posláním státu jsou v podstatě jenom 2 věci. Jinak bychom ten stát vůbec než nepotřebovali. Ochrana naší svobody a ochrana našeho majetku. Všechno ostatní si umíme zařídit sami. Ale všimněte si, co všechno dneska státy dělají. Do čeho se serou? No samozřejmě, že to dělají, protože oni tam můžou uplatnit svoji moc. Různí lidé. Ano? Ty daně jsou určeny v prvé řadě, nebo aspoň z mého pohledu, na zdravotnictví, na placení léků. Když se dají natisknout ty peníze. Dál na školství. Ano, ano. Už na učitele. Jistě. Na výstavbu. Ano, jsem pro, v pořádku. Ale nemusí to být daně. Ale mohou to být emitované peníze. To dokazuje ta diplomka toho Macha. To je jedna z možností. Já netvrdím, že to takhle musí být, že tak bude. Další, moment, já na to doodpovím, protože ta slova, otázka je komplexní, složitá, náročná a důležitá. Neboť, jak už sám Amschel Rothschild pravil, dejte mi moc nad penězi a je mi jedno, kdo dělá zákon. To si pamatujte, tuhle tu větu všichni a říkejte si 3x. Takže. Když to nebude tak, jak říkám, to znamená emitované peníze pro státní správu, tak jsou ještě takzvané alternativní ekonomicko-sociální systémy, z nich jeden je systém Volník, jestli se nepletu, víte, Rudolfe, další je inženýra Schlimbacha, možná, že existuje ještě několik variant, já ani nevím, jako jo. Ale pokud by takový systém byl spravedlivý, nebyl by já už nevím, je to hodně, ale pro mě jsou podstatné ty podmínky. Ano, bitcoiny, to pochází bitcoin, jo. Jasně, ale pokud ta měna bude generována tak, že nebude škodit suverénu, tedy lidu,
s tím nemám žádný velký problém. Ale pokud ho bude zotročovat, pokud ho bude vydírat, tak s tím mám problém zásadně. To je podstatné. Jak byste teda, když byste nebyli daně, já bych vydělával peníze, nikdo by mě žádný daně nestaral, tak mám z čeho by se platili silnice, nemocnice, školy? Když vám to říkám, z emitovaných peněz. Jestliže ty emitované peníze nevadily dva roky, tak asi nějaký jdou. A teď, než to samozřejmě k tomu dodávám, naše byrokracie je nesmírně přebujela. My máme na kdejakou hovadinu desítky, ne-li stovky úředníků. Máme samozřejmě nesmírně cenné veřejné služby, což jsou hasiči, policajti, učitelé, lékaři a tak dále a tak dále. Ty musí zůstat zachované a ty se musí mít dobře. A o to lépe se budou mít dobře, když nebudeme ty peníze utrácet za ty příživníky, za ty byrokraty, kteří jsou na nic, kteří chtějí rozhodovat o křivosti našich okurek. Ano? Dotaz. Nejsem akorát. A co spotřební daně? Nebudu platit daň z ročního obratovačeho a budu vyjadřovat tím, že nakupuju, budu vyjadřovat, jestli to pro mě je prospěšné. My nejsme pro žádné daně. Ale to je, jestli bude náš návrh přehlasován, převálcován a daně budou, co s tím naděláme? My píšeme návrh. Ano? Já mám ještě jednu takový jako poznatek, který mě třeba trápí. Mě hrozně trápí, že stát jako entita, který má nějaký poslání, jako není předmětem v podstatě a jeho prosperita není předmětem žádného subjektu na politické scéně. Mě hrozně vadí, že vlastně my máme systém politických stran. Každá má nějakou svoji voličskou základnu. Já to úmyslně přeženu. Podnikatelé volí modré, dělníci volí komunisty, já nevím, zaměstnanci volí sociální demokraty. Ale a pak, když ten subjekt, ta mocenská struktura o něčem rozhoduje, tak o tom rozhoduje, aby se vešla do zájmu tý svý voličský základ. No. A často je to v rozporu vlastně s nějakou prosperitou země, že tam nepřichází, nedostává prostor žádná logika, aby se dodal kompromis. Já na to odpovím, to je jednoduchý, no, protože jsou to úzké zájmové skupiny. Hnutí a politické strany jsou úzké zájmové skupiny a ty nemohou mluvit za veškerý lid, to je ten problém. Naše volby v našem systému jsou individuální. Já vím, ale já jsem chtěl říct, že to je právě ta věc, která mě trápí, protože já bych rád viděl subjekty, které budou mít na starosti tu prosperitu toho státu. A ne ty dělníky, podnikatelé. Pravdě řečeno, že to stát nemusí prosperovat, hlavně jak prosperují občany. Většinově a rovnoprávně a rovnoceně. Ale když stát nebude prosperovat, tak půjde do ztráty. Počkej. Stát nic nevlastní. Vlastní občané. Znova to zdůrazní. Tak to bude... Musí prosperovat občanská společnost. Kteří vedou na těch stát nejsou. To jsou dvě věci. Lidi jsou zaměstnanci toho státu a stát je majetkem těch občanů. Definujte, co počte, odpovíme, co myslíte stát. No, protože pod státem myslím právě... Stát je množina veřejných služeb. Ano. Nic jiného to není. Ale když tady třeba, když tady třeba Radek Novotný vypráví o vodě, nebo Alena Vitalská o té energetice a vypráví o tom, že vlastně rozhodovací proces úředníku toho státu jakoby způsobil vlivem třeba solárního lobbyismu nějakou díru a státu a že tu díru vlastně musíme zaplatit my všichni jakoby ze svých prostředků, aby se zatáhla, tak mě jde o to, já když mluvím o prosperitě, tak mluvím o tom, aby v podstatě se ten stát nedostával do zadlužení. No to je naprosto vyloučeno. Veřejné dluhy jsou zakázány. Já zrovna odpovím za přednášejícího. Stát má dvě funkce, ochranu svobody a ochranu majetku. Pokud v té ústavě to bude zakotveno, ty otázky neřešíme. Ano. Že rozumím. Ano, přesně tak. No, ještě jste tam, že stát není Bůh, jo? Jeden kontroverzní je náš louha. Vy jste říkali, že zákonodárné shromáždění budou v podstatě vozit, já nevím, 5000 starostové ze všech obcí. Ano, všechno. Asi je 6500, ale oni všichni nemají starostové. Zhruba 5000 lidí to asi řekněme, no. Já si nemůžu představit, to jsem říkal, nulé, jak se 5000 lidí na něčem domluví. Nedomluví. Dobrá. Jestli jste to nějak tak, pustili tady... Nebo na to odpovědu, no. To je dokonce jeho nápad.
ten starosta má podporu občanů, přirozenání. A na tom je potřeba stavit. Tam musí být nějaký prvek důvěryhodný v tom řízení, v tom ty veřejné správy. A nikde jinde žádný relevantnější prvek neexistuje než ten starosta. Takže my jsme to z tohohle pohledu takhle postavili. A opět chceme využít elektronických možností, to znamená pomocí telemostu budou ti starostové rokovat. Žádný problém. Každý byl jste někdy na nějaký telekonferenci, třeba na Skype? A máme tam definované dva principy, tím bych zároveň přihlásil i jinou otázku. Je to pravidlo jednomyslné shody, které bude fungovat všude, kde... Ve výkonné sféře. Ve výkonné sféře, kde je vícečlenný orgán, ty členové mají stejné postavení, to je to právě. Tak ti musí být jednomyslní. V podstatě se stejně jedná jako porodní soud třeba. O ty tři hejtmany, abych tak řekl, kteří tvoří federální výkonnou radu, protože všude jinde je osobní odpovědnost. Ale nahoře někde to musí končit, tak tam jsou ty nejvyšší představitelé těch jednotlivých zemí, jak mají, a ty mají rovnoprávní postavení, takže oni buď to se dohodnou na něčem jednomyslně, anebo to nebude, nebo se rozhodnutí neučiní. Prostě to nebude. To je, a nebo se vyvolá referendum, který to rozhodne, že? Tak. To je vždycky možný. A u zákonodárných sborů je pravidlo nejvyšší možné zbory. Ano, tak to bylo pravidlo pro výkon služby. A u té legislativy, čili jsou ty starostové, tam platí druhé pravidlo, a to je pravidlo nejvyšší dosažitelné zhody, nejvyšší možné zhody. A tam se vychází z toho, že ten legislativní orgán, což bude ten sněm, to jsou ty starostové na tom telemostu, oni nebudou rozhodovat, oni budou jenom připravovat návrh nějakého legislativního. Buď to zákona nebo veřejné smlouvy například? Ale musí to někdo připravit, to je velká práce na legislativa, takže oni jsou tam od toho, aby to připravili. A vydiskutovali mezi sebou a ty tlaky tam nerovnávali. Veřejně to budou vyskutovat, celý ten průběh je vždycky veřejný a pak to předloží ke schválení lidu referendum, je to. Takže jsem to pochopil, tak starostové budou mít na sebe jako funkci legislativní výkon. Ano, na tuto otázku jsem čekal samozřejmě. To samozřejmě porušuje. Ne, to porušuje. My víme, že to porušuje dogma těch cestů. Tu zodpovědnost a tu tíhu. On to kdykoliv může vzdát, může kdykoliv odstoupit. To musíme to nahlížet z toho pohledu, co jsem řekl, že někde musí být ta důvěryhodná komponenta. Takže to je důležitější. Co je důležitější, ta legislativa nebo ten výkon? No, ta legislativa je důležitější. Takže ten starosta... To rozhodování bych řekl, že 8 minut. No dobře, ale ten starosta v věci si může navolit těch zástupců a rozdělit jim práci. To je jeho kompetenci. A už jste tak jako řekl. A on... No ne, někdo... Ne, to nevadí. Já jsem dělal 20 let na ministerstvu financí. Samozřejmě. Dobře, to je v pořádku, Ale... Chtěl bych říct, když starosta bude chtít vymyslet nějakou legislativní lumpárnu, tak mu to ty ostatní schodí. Protože už je to tak velký orgán, 5000 lidí, že tam už jsou taky neuplatitelní, když jsou takhle veliký. Jo? My víme, že kolektivní entity jsou v podstatě aspoň trochu, jaksi oprávněné, jsou-li dostatečně velké. Jakmile jsou příliš malé, čili jaké komisičky, senátníčci, parlamentní, sněmovna 200 lidí jenom, tak to, ty jsou platitelní, ovlivňovatelní, jsou vydíratelní. Mnozí z těch poslanců jsou určitě výborní lidé, mnozí ze senátorů jsou výborní lidé. Ale co když za nimi přijde chlapec v koženém kabátě, řekne, chlapče, tak buď to bude takhle, anebo už asi neuvidí svoji rodinu, co myslíte, ten člověk udělal. A zkusil o tom někde muknout, tak je to jistý. Tak už ani nevracej domů. Víme?
Takže někdy to není jenom korupce. Někdy je to i korupce, i to znásilňování a vydírání a tak dále těch našich zastupitelů. Ale jak chcete vydírat lid? Jak chcete vydírat 5 000 starostů vyloučeno? Na tom je to postavené. A hlavně všichni mají osobní odpovědnost. Všichni. Prosím? A hodnou. Samozřejmě. Ty, co musí být ze zákona pojištěný. To mi znamená, že při té veřejné diskuzi o té legislativě, když můžete s nějakým lepším nápadem, že se ho chlapi vzdají, to je prostě rozpracovaný návrh. Ano, ano. Takže jako... To... Já chápu, že vám to připadá nesmírně revoluční, nesmírně futuristický, že se tomu smějete. Ne, já se usmívám tomu, že se přenáším do situace, kdy prostě vy někde vystoupíte, na život teda live, jo? Klidně. A teď tam prostě přednesete tady ten návrh, na toto shromáždění. No ty se budou blbě hyňat, budou mít čelaký debilní keci, ale mě to nevadí, já jsem na to zvyklý. A nebo se lepší. Klidně, ať mě soukup pozve do svý televize, nebo to problém. No tak kdokoliv jiný, tak třeba do Hyde Parku. Já už jsem jim tam psal, samozřejmě ani ně. Oni tam potřebují lidi, kteří jsou zmatení, kteří neví, co chtějí. Aby se těch mohli dát srandu. Tak osobní nápady to dobrý, to za mě ano, jo. Ano. Ale jako vzhledem k tomu, jak jsem tady nějaký pátek na tom světě a setkám se s mraky lidí, aspoň do nedávna teda ještě, tak jako proto jsem říkal, že to je moc složitý si věc, protože jsem neznal nebo nevím nějaký třeba řekněme jemnější detaily toho těch sloupů. To znamená, ten sloup toho financování, to mě teda zajímalo. No to, co je dneska veřejná a to, co je dneska Česká národní. Veřejný rozpočet, jo? Myslím, no, ale oni nebudou rozpočet, ještě státní rozpočet, nebo státní rozpočet. Řekněme, ale ono se to tam jmenuje jinak, jsou takzvané veřejné finance a tak dále. Ono je to celý úplně jinak jako vybudované. No, ale to je potřeba si v klidu pročíst tam prostě. Jestli není moc, jste říkal, že 100 stránek to nemá. Není asi 50, 40. A je to tak, www.tečka koule jsou tečka cz. Koule, jako koule z vrchovaných občanů, koule jsou. Jo, koule z vrchovaných občanů, to je hezky nazvaný. Máme smysl pro humor. To je dobře, to bude potřeba. Ještě nějaké otázky, prosím? Asi ne, Jirko, tak si myslím, že ti můžu přidat slovo, děkuju a můžeš to ukončit. Tak přátelé, já bych poděkoval Honzovi Trátkovi a zeptal bych se čistě formálně, jestli někdo máte ještě k dnešku nějaký dotaz. Halo! Končíme! And finish! Vypnout kamery. Takže já děkuji Honzovi Piroutkovi. Děkuji. Chci se zeptat, jestli někdo máte ještě nějaký dotaz k dnešku. Znova připomínám, že jsem dnes domluvil, že příští seminář bude 10. listopadu. Pro vás, kteří byste chtěli na něm být, tak abyste si na tu sobotu 10. listopadu neudělali nějaký zbytečný rande. A děkuji vám za účast, za pozornost a budu se moc a moc těšit, že spolu vymyslíme podobně zajímavý seminář jako dneska a 10. listopadu budeme opět plní zajímavosti a dychtivosti mít možnost přivítat další nové tváře, s kterými si budeme povídat na podobná témata jako dnes. A vám všem děkuji za účast. Moc jste mě potěšili.